Ale já bych se na tvém místě vůbec nesral tak dopředu. Já vím, že máš desítku, ale jako já bych tomu moc nevěřil. Vole. Takže taky moc nevěřím, vole, ale jako... No ne sobě, vole, tobě věřím, ale jim nevěřím, vole. Ti tam zase nechají, vole, a ty budeš pak naměřovat help, vole, než já bych tam byl, tak... No, pojď do prda. Tak než já tam Ty byl, vole. pičo, oni dávají full pásy, vole, kundy. No, tak furt lepší pásy, vole, než kdyby ti dají HP, vole. No, Nebo tak to amolek, měla dla mě pičo, aj pásy, aj to, náboje. Kunda no, jedna. nemají tě rádi, vole. Ne vůbec, pičo, jdou po mně jak slepice po uzeným, vole. A je tam s tebou aspoň ten mám na stůl délka, vole. Jo, je tady, vole, ale jako nechal mě to samotnýho, vole. Jo, takhle moc akce nevytváří, vole. Jako sere na mě, vole, jako napacetej shoot. Pičo, já nechám tomu levákovi 30 HPček, ať jde do píče, vole. Ať jde do píče, nebo mě sere, vole. Tak ho tam poště, ne, vole. Šulín jeden. Pičo, help, vole. No já tady mám svý problémů dost, ty ten sundal je se mu ještě druhá na mě čeká, ty vole. Pičo, je stolika tady rozmluvit, vole, kunda jedna. Help. Svině. Ještě žiješ, je to dobrý. Vysvětlila, vole. Help. Vole. Ani to help, vole. Ani tvoje jméno helpík, vole. Ne, vole. Kaspros. Ano? Co říkáš na tohle tričko, vole? Na jaký? Podívej se na Mumble, ty špulíne. Čekej zrovna u boje. Se tady snažím ustřílet nějakého dementa s mauzikem. A moc mi to nejde, vole, cinká to. To je pěkný tričko. Helpíku. No, slyším. Neprošla skrz. Tu tam dal ten bolest pičo toho cenu, vole. To zajímá. Když to bude moc, tak ho vykopni z klanu, vole. Už jsem ho nevzal, vole. Páníček nasadil něco tvrdšího. Ne, to stejný, vole. Já jsem myslel, že jsi měl mouse, ne? Ne, 195, vole. Aha, tak to byl halus. Ty už máš pětku? Jo. No, už dám Já. si jízdě. A už jsem mu říkal, ať mi pár kočí, ale nechce. Ada 8. Boavitelum helpik.
Helpík to udělal chytře, jede druhou stranou, ano, správně.